Zdravím vás od Heličanžu 15. září. Jdeme mrknout na to, co tady máme. A máte zabít 5 zvířat vrhacíma zbraněma, což je tomahawk, házecí nůž, podobné věci. Potom máte chytit 10 ryb. Dobrý je, že to je nespecifikovaný druh, takže jedno jakýkoliv. Pak máte skočit z koně na jedoucí dostavník. Je asi v pohodě challenge. Máte se umístit v top trojce v závodě. V závod můžete spustit svůj join menu. A pak už jenom se snažit, abyste byli mezi prvníma. Pak ve freedom eventu máte revolverem zabít 3 hráče. A na to musíte mít PvP event a revolver. A PvP eventy jsou Owlet Hands, Rio, Road Baron, Fool's Gold nebo King of the Castle. Tak, teď poslední challenge na sbírat 5 recelíč, ukážu na mapě. A poslední challenge. A jak to říct nejlíp. Vyvržených 5 malých zvířat. To si taky ukážeme třeba na nějaký ty rybě. Tak ukážeme si těch 5 zvířat. Kde to bude asi v materiálech, možná. Tak breakdown podržíte Enter. Už máte jednu věc splněnou. Breakdown znamená, že to zvíře vyvrhnete a necháte si z toho jenom ty použitelné části, takže většinou maso. Tady byl nějaký perch, bluegill, tak podobně. Rockbass, jo, to se taky chytá často. Ještě jednu. Tak to dobré, já jsem neměl ani naplno to flaky fish meat. Takže to je úplně v pohodě. A možná co teď udělám, tak si vezmu ovladač k tomu. Že na tom se to hraje líp. Tak jo. A přemýšlím, kam teď zajedeme. Já ještě jsem vám neukázal to Red Switch vlastně. Bych měl na Red Sage si zajedeme. A my tam skoro jsme. Protože Red Sage je v této oblasti. Od Benedict Passu až někam, tedy po Lake Don Julio. Je tady od Fort Mercer by mělo být spoustu těch květin. Tam na ně zajedem. No, vypadá to, že tady máme nějaký trojkový srnky, tak to bych ještě měl využít. Takže trojkový srnky jedničková, když se mi trefila skoro do hlavy. To je teda pěkná blbost.
Jo, tady máme recinger. Musíme tady najít ještě nějaký ten Red Sage. A tady jsou. Tak máme taky splněný a teďka když budeme ukázat nám nějaký ty vrhací zbraně. Tady máme možnost. Už jsme měli mít teda dvě. Jo, 2 z 5. 2 z 5 kilů splněných. Jo, opět to vypadá, že máme další. Ne, kruci, já jsem tady někde zahodil tu sekírku.
teďka už neutekl. Tak ještě bude chybět jedno zvíře. Tak jak daleko. A dalo by se na ryby zajece. To už byla poslední liška. Díky které jsme splnili ten challenge. Tak teď ještě zajdem na ty ryby, ale tam už nebudeme. Když chytím celý 10 ryb, tam už budeme jenom chviličku.
No, právě bude. A to rovnou zabilo. Tak, už jsme na tom městečku, kde normálně chodíme lovit ryby. Takže jdeme vyzkoušet, jaký tady bude mít štěstí. Vysoký salmon nebo stehe trout. To, co my tady chceme. Tak, první rybku máme venku. Já na to nemám místo, to si děláte srandu. Musíme mrknout do inventáře. Píš, aha, takže pět, i dokonce ještě můžu. Tak, a teďka je budeme moc brát. Vypadá to, že tam zase mám chycenou stroje trout. Teďka už ji ale můžu nechat. A i tu, co jsem původně musel zahodit, tak si teďka můžu vzít. No, tady je jich docela dost, z toho je trout.
Tak to tady tyhle ty už jednu viděl, protože to bude furt to stejný dokola. Ještě bych připomněl, že v popisu videa je odkaz na Twitch, kde probíhají streamy my se uvidíme zase příště. Děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky, díky za podporu a čau.